Ahoj, děti, podíváme se na stranu 42. Je nadepsána plošné jednotky a jejich převody. Dívám se na úvodní žlutý rámeček, kde vidím nějakou převodovou tabl, tabulku těch plošných jednotek. Tak tu si chvíli schovám a podíváme se na animaci, kde si to vysvětlíme. Tak, přehled plošných jednotek a čím začneme? Začneme decimetry čtverečnými, metry čtverečnými, takže 1 metr čtverečný rovná se 100 decimetrů čtverečných a to si tady ukážeme. Takže čtverec o straně 1 metr. Budeme počítat jeho obsah. 1 metr krát 1 m rovná se 1 m čtverečný. Ale ty strany můžeme zapsat v decimetrech. Převést na decimetry. Takže 10 decimetrů strana, druhá strana také 10 decimetrů. Čili obsah 10 decimetrů krát 10 decimetrů rovná se 100 decimetrů čtverečných. Takže stejný čtverec má obsah 1 metr čtverečný. A ten se rovná 100 decimetrů čtverečným. No a nyní Pokračujeme. 1 decimetr čtverečný rovná se 100 cm čtverečných. Podobně dokážeme. Čtverec o straně 1 decimetr. Obsah 1 decimetr krát 1 decimetr rovná se 1 decimetr čtverečný. Ale my to můžeme, ty strany převést na centimetry a potom počítáme. Obsah stejného čtverce jako 10 cm x 10 cm rovná se 100 cm čtverečných. Takže 1 decimetr čtverečný rovná se 100 menších centimetrů čtverečných. No a podobně milimetry čtverečné a centimetry čtverečné. 1 cm čtverečný rovná se 100 mm čtverečných. Tentokrát čtverec o straně 1 cm. Obsah tohoto čtverce 1 cm x 1 cm rovná se 1 cm čtverečný. Strany převedeme na milimetry, takže to máme 10 mm tato strana a 10 mm sousední strana. Obsah vynásobíme sousední strany 100 mili 10 mm x 10 mm rovná se 100 mm čtverečných. Takže i tady jsme dokázali, že... 1 cm čtverečný rovná se 100 mm čtverečných, 1 dm čtverečný rovná se 100 cm čtverečných a 1 m čtverečný rovná se 100 dm čtverečných. Bez jdeme na první cvičení, přečteme si zadání, převeďte jednotky a já si tady teďka vyndám tu tabulku, co jsem si na, na, začátku schoval. Tak a jdeme s ní pracovat. 6 cm čtverečných, takže jsem tady, budu převádět na milimetry čtverečné. Jsou to menší jednotky, plošné, a bude jich stokrát více. Takže vynásobíme s takže 6 a 2 nuly k tomu, 600. Takže 6 cm čtverečných rovná se 600 mm čtverečných. 90 cm čtverečných jsem tady, budu převádět na centimetry čtverečné. Takže sem centimetry jsou menší jednotka, takže jich bude více, bude jich stokrát více dvě nuly k tomu. Takže 90 decimetrů čtverečných krát 100, 9000 centimetrů čtverečných se to rovná. 800 metrů čtverečných, jsem tady, převádím na decimetry čtverečné, takže zase je jich víc, jsou menší, stokrát menší, takže tady se to začne hemžit nulama, 800 krát 102 k tomu 80 tisíc pánečku, 6 tisíc decimetrů čtverečných, tady sem, převádím, ale pozor, na vyšší, větší jednotky, jo, tech je méně a jejich stokrát méně, takže dvě nuly pryč, 6000 decimetrů čtverečných rovná se 60 m čtverečných. 90 000 milimetrů, to jsem tady. Převádím na centimetry, tak to jsou větší jednotky plošné. Bude jich méně, bude jich 100x méně, vydělím to stem. takže dvě nuly pryč, 900. 900 cm čtverečných a 800 cm 2 jsem tady převádím na decimetry, zase větší jednotky, musí jich být méně, je jich stokrát méně, dělím s tem, 800 cm čtverečných rovná se 8 decimetrů čtverečných. Tak a teďka jsem převáděl já a já vám tu tabulku teďka posunu nahoru, tady jsou ještě tři převody, takže na chviličku si přerušte video, převeďte, no a za chvíli se zase uslyšíme. Tak, jak vám to šlo? Tak ještě jednou společně, jo? Takže 6300 metrů čtverečných, tady jsme na decimetry čtverečné, takže budete co, násobit nebo dělit? Násobit. Jsou menší, je jich víc. Takže krát 100, juj. Takže to máme takhle, tak a ještě zkrát 102, 630 tisíc decimetrů čtverečných. 5000 decimetrů čtverečných, to jsem tady, a na metry čtverečné. Co? Násobit nebo dělit? Jejich méně jsou větší, dělit. Dělit S Dvě nuly pryč, 50 metrů čtverečných. Decimetry čtverečné jsme tady, převádíme na centimetry, teh bude víc, takže násobit s stem. No, takže dvě nuly k tomu 50 tisíc. Tak, tabulku už nepotřebujeme, podíváme se na řešení, všechno si to zkontrolujeme, máme to správně, no a jak jste na tom s plošnými jednotkami jejich převody? Pochopili jste snad aspoň trošičku.